Krásný den, vážení a milí posluchači. Z ordinace Svobodného rádia vás vítám u bleskových zpráv. Dnes máme 26.3.2020 a vy uslyšíte svět při čtvrteční ranní kávičce Terezy Spencerové a neb informační doplněk k hlavnímu proudu. Průlet koronavirovým světem, který zavírá hranice, zastavuje pohyb a nutí vlády hledat hromady záchranných bilionů. Zatímco pod různými formami zámků je už uzavřena třetina světové populace a celkový počet nemocných se blíží k 500 000, počet obětí koronaviru v Itálii překročil 7 000. Španělsko předběhlo v počtu obětí už i Čínu. Bulharsko si stěžuje, že mu Evropská unie nepomáhá v boji s koronavirem. To teda jako fakt. Interní dokument Evropské unie mezitím přiznává, že členské státy Evropské unie budou potřebovat 10x víc roušek a dalších ochranných pomůcek, než kolik jich aktuálně mají k dispozici. Evropská unie se dnes má radit videokonferenčně, jak po neúspěchu nápadu se společnými dluhopisy, tedy koronabondy, získat peníze pro společný dluhový instrument, ať už tím kdokoliv myslí cokoliv. Ačkoliv britští politici posledních 15 let opakovali teze o nutnosti připravit se na významnou pandemii, zdá se, že žádná státní agentura ve skutečnosti na podobných plánech nikdy nepracovala. Angela Merkelová je zdravá, jako že není nakažena koronavirem. Americký senát po několika dnech hádek schválil skoro 2 biliony dolarů na boj s koronavirem. Peníze většinově zamíří k nezaměstnaným nebo malým podnikatelům, ale recesi prý beztak nezastaví. Zavírají se desítky tisíc obchodů. Nakažené jsou už i 200 newyorských policistů. Američané už jsou tak promořeni mediální hysterií kolem koronaviru, že plných 100% z nich je přesvědčeno, že se opravdu nakazí. Americká agentura pro léčiva FDA poskytla koncernu Gilead monopolní právo tvrdit, že jejich lék Remdesivir, který se v omezeném množství dovezl i do České republiky, tedy 5 kusů, je prý jediný, který na koronavirus zabírá. V podobném stádiu vývoje je přitom i několik jiných preparátů. Washingtonský státní rozhlas přestal vysílat Trumpovi pravidelné briefinky, protože prezident šíří jen fake news a dezinformace. Vrchol v počtu koronavirových úmrtí americká SDC odhaduje na dobu za 3 týdny. Demokratický guvernér New Jersey avizuje, že ponechá restriktivní opatření v platnosti, i kdyby je Trump zrušil. Pentagon mezitím vojákům zakázal cesty do zahraničí. Týden placeného volna pro všechny, benefity a odklady splácení půjček pro nejpotřebnější, daňové prázdniny a ochrana před bankrotem pro malé podnikatele, zvýšení daní pro nejbohatší, zpřísnění procedur pro vyvádění peněz do zahraničí, odklad hlasování o ústavních změnách, které mimo jiné do ústavy vsouvaly Boha a Putinovi otevíraly cestu k vládnutí až do roku 2036. A neb Putin v televizním projevu k boji proti koronaviru, který se dál šíří Ruskem. Vláda znovu ujišťuje, že má vše pod kontrolou, i když lékaři avizují, že se připravují na výbušnou situaci. Státní televize Rasia 1 vysílá s logem Sedíme doma a zdá se, že moderátoři opravdu vysílají ze svých bytů. Současně Putin zakázal cizincům vlastnit půdu na Krymu, v Astrachaňské oblasti a v Kaliningradu, ale to už s virem nemá nic společného. Je otázkou, co to v případě Krymu znamená pro Ukrajince, kteří se odmítli zříct si občanství a vzít si ruský pas.
Ukrajina vyhlásila mimořádný stav na celém území, přičemž varuje, že pokud se jí nepodaří vyřešit ohniska nákazy, která se prudce vyvíjejí, tak nebude z toho zajistit plošnou léčbu pro všechny nemocné. Přibývá otázek, proč na místo letadel z Číny nepřistávají na Ukrajině také nějaká letadla s pomocí ze západu. Podle odhadu až 60% lidí zavřených v karanténě během měsíce dojdou peníze. Americké námořnictvo odpalilo salvy raket ve Filipínském moři. Další americké lodě propluly tajvanským průlivem. Čína vzkaz jistě chápe. Obě země prý dnes ale chtějí uzavřít dočasné příměří, aby se během videokonferenčního koronavirového summitu G20 na něčem vůbec dohodli. Trumpův Pompeo přitom ale dál viní Čínu z rozšíření koronaviru do světa a navrch z téhož viní také Irán a další americké obvykle podezřelé, přičemž Teherán navíc podle Washingtonu zavírá všechny, kdo by o tamním v uvozovkách nezvládání epidemie chtěli světu říct pravdu. Rusko, Čína, Irán, Venezuela, Kuba, Sýrie a Severní Korea mezitím vyzvali šéfa OSN, aby se zasadil o zrušení amerických a obecně západních sankcí. Čína už 2 dny nehlásí žádné nové domácí případy, jen ty čerstvě dovezené ze zahraničí. Ministři financí G7 se shodli na uvozovkách společné práci na zintenzivnění mezinárodní kooperace k podpoře zranitelných zemí, získání vakcíny, ochraně světové ekonomiky a pomoci našim občanům, aby se dostali bezpečně domů. Krásné věty. Šéf WTO předpovídá světu prudký ekonomický propad, hlubší než za krize v roce 2008. Brazilský pravicový prezident Bolsonaro označil za zločin rozhodnutí některých guvernérů zavřít města ve snaze zastavit šíření epidemie. Zdravotní vybavení z Číny leteckým mostem dováží i Izrael. Dosluhující premiér Netanyahu vyhlásil kvůli viru plnou blokádu a pověřil tajné služby, aby ve světě našli ventilátory a další potřebné vybavení a díky epidemii si prodlužuje setrvání ve funkci. Na Joe Bidena vyplouvá skandál se sexuálním obtěžováním, a sice z roku 1993. USA vyzývají Sýrii, aby propustila 2 už roky vězněné americké špiony. Trump onehdy říká, vždyť USA toho pro Sýrii vykonali tolik. Po Britech, České republice, částečně USA a dalších zemích své jednotky z Iráku kvůli koronaviru stahuje také Francie, samozřejmě také jen dočasně. Poté, co koronavirus zrušil obří manévry NATO Defender Europe, ruší ze stejného důvodu své manévry u hranic s NATO také Rusko. Zakladateli WikiLeaks Julianu Assangemu, který v britském vězení čeká na verdikt o vydání do USA a kvůli chatrnému zdraví je náchylnější ke koronavirové nákaze, byla zamítnuta žádost o propuštění na kauci. Stačilo, aby Trumpův Pompeo pohrozil škrtnutím miliardy dolarů afgánské vládě a kýžená výměna zajaců mezi Kábulem a Talibánem se už rozbíhá, prý začne posledního března. V bojích o libyjský Tripolis už prý zahynulo 150 syrských džihadistů, které přivezlo Turecko. Zákaz vycházení vyhlásil 100 milionový Egypt.
Tunis si prý koupil náklad dezinfekce na ruce, ale v vozovkách piráti mu to ukradli už na moři, přímo z lodi. Do Sýrie, která pod západními zdravotními sankcemi hlásí 5 obětí koronaviru, míří ruská loď naložená sanitkami a dalším lékařským vybavením. V Jordánsku, Ománu, Maroku a Jemenu pod záminkou koronaviru zakázali tištěné noviny. Mezitím do syrského kajdistického Idlíbu míří syrské i ruské posily, očividně k obnovení ofenzívy, nebo to tak alespoň vypadá. Soud v Drážďanech poslal do vězení 8 nácků, tedy nacionalistů, za útoky proti cizincům a přípravu většího útoku. Ekoradikálové z Extinction Rebellion přišli v Británii s novým heslem. Země se léčí, vzduch a voda se pročišťuje, korona je lék, lidé jsou nemoc. Tož tak od Terezy Spencerové a zároveň ze studia Kladno, odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a brzy naslyšenou.